Já když jsem byla malá, tak jsem na sebe převrátila míchačku. Míchačka mi spadla mezi nohy, vykloubila mi to kyčelní kloub. A od té doby jsem s tím měla problémy a už vlastně nikdy se to nespravilo tak, jak by mělo. A v Severočeském družstvu zdravotně postižených jsem kvůli mé autonehodě, která se stala v roce 2004. Jako ono to vypadá, že jsme všichni zdraví. Když nás potkáte venku, tak si neřeknete, že nám něco je, ale všichni teda zaměstnanci mají změnu pracovní schopnost z nějakého důvodu. Severočeské družstvo zdravotně postižených bylo založeno v podstatě na popud kamaráda, který se vrátil z Prahy sem do Děčína s tím, že má dva postižené kluky. Přišel s tím, že si by nebylo možné na základě vlastně našich možností a našich zkušeností udělat firmu, která by dávala práci zdravotně postiženým. My jsme začali těma rekvalifikacemi, kde máme neustále jako akreditované nějaké rekvalifikační kurzy. Potom následně jsme vlastně převzali veškeré jako velmi kvalifikované činnosti z těch slaboproudých věcí. No a do toho jsme v podstatě spadli s nějakou tu textilní výrobou, kde máme nějakou možnost taky nějak jaký lidi zaměstná, dneska už je tam taky asi 60-70 zaměstnanců. Mimo ostrahy, recepce, využíváme také pracovníky prvního Severočeského družstva v rámci služeb naší podatelny. Ona ta podatelna jako taková má obrovskou zodpovědnost v okamžiku, kdy tady probíhají nějaké přihlášky a tak dále, kdy vlastně ty termíny jsou doslova šibeniční, 24 hodin, kdy prostě ta podatelna to musí zpracovat. Ten doklad musí ho odexpedovat tam, kam patří, to znamená na jednu z těch 7 fakult, který se to týká. Tak mám období, kdy třeba to cítím. Já nevím, jestli to je možná asi nějaká ta změna počasí. Si říkám asi, že jsem jak ty důchodci, že prostě cítím ty změny. Ale jakoby takhle tady při té práci mi to nevadí, protože když třeba mám to auto, dělám rozvoz, tak vlastně jedu rozvíjet tu poštu, pak zase se vrátím sem, pak zase tady sedím. Takže je to takový jako rozmarný. Období přihlášek jsem si prožila zatím jenom jednou. A tak myslím, že jsme to zvládli docela dobře, že to bylo v pohodě. Že to nebylo úplně nějak, že bychom tady běhali, skákali, jsou přihlášky. Takže teďka bychom se zajeli podívat na pracoviště Ostrahy, kde máme 24-hodinovou službu vlastně nepřetržitou denně, každý den 365 dní v roce, pokud není přestupnej. Takže zajedeme nahoru. Jenom firmu a čekat, že z toho něco bude, ale to asi jako moc nefunguje. Opravdu je důležité mít za sebou partnera, pro kterého se rozjede třeba ten stěžejní biznis nebo nějaké další vlastně aktivity. V rámci zkvalitňování služeb jsou hovory monitorovány. Máte nárok na 3 výrobky z letního výjednostního programu, paní Vysloužilová, a můžete hlásit objednávku. V roce 2005 vlastně se na nás obrátila švédská firma Oriflame s tím, že uvažují v republice zřídit objednávkové centrum. No a ta spolupráce se vlastně rozvíjí dál. Dneska už jsme ve stavu, kdy zaměstnáváme nějakých asi 70 lidí. Tady jsem se ocitla z toho důvodu, že když jsem pracovala v Kauflandu, tak jsem potom byla nemocná, musela jsem jít na operaci a po operaci už mě zpátky nevzali, protože jsem měla změněnou pracovní schopnost. Já si myslím, že kdybych někam přišla a žádala o práci, takže by třeba řekli ano, ale když jim řeknu, že mám zdravotní nějaké postižení a že můžu dělat jenom určitou práci, tak vám řeknou, ozveme se, a už se vám nikdo neozve. Oriflame Mělská, dobrý den.
samozřejmě i na nás se stáří projevuje a jeden nikdy neví, kdy skončí s nějakým zdravotním postižením a může si toho vážit, že může být zaměstnaný. Že? Jsme ziskoví. Dneska musí být každá firma zisková, jinak to nefunguje.